Nováčkem v kalendáři mistrovství České republiky ve sprinterských rally byli zkušení motokároví a rallycrossoví pořadatelé ze Sosnové. Pod jejich taktovkou také vyrazili do ranní mlhy jako první Stanislav Kovanec a Karel Holaň se svým vozem Škoda Octavia VRC. Za nimi se pak vydalo dalších 81 posádek. Nevyplnili se tedy katastrofické předpovědi, že naše kompletní špička dá přednost prestižní a bohatě dotované bratislavské rally Mikona. Trať Sprint Rally Sosnová to bylo 8 rychlostních zkoušek na 4 úsecích. Hned ten první byl využit 3x a perlou itineráře i papírově rozhodující části soutěže měly být dva 17-kilometrové průjezdy zahrádkami. Pro špičku absolutní klasifikace to platí beze zbytku, ale většina pole přišla o druhou rychlostní zkoušku, protože bylo nutné do jedné z vesnic na trati poslat sanitku. Místního občana totiž postihly zdravotní problémy, které s rally nesouvisely. Hůře než Subaru, Trněného a Pluhařové na autodromu v Sosnové, však právě na druhé RZ-tě dopadly Komárek a Roupec, kteří se svým Mitsubishi Lancer dost těžce havarovali. Nadějný David Komárek se nepříjemně zranil a po kolizi v Kopné zde definitivně pohřbil naděje na mistrovskou medaili. Tituly mistrů republiky budou i ve sprinterských soutěžích udělovány pouze vítězům jednotlivých skupin, a tak začněme od Formule 2. Tady chyběli Peták a Benešová, kteří už měli mistrovský titul, tak říkajíc, v kapse, a jejich mini Peugeotík skončil v Bratislavě 7. O druhé místo si to měli rozdat Zedník a Kopecký. Petr Zedník s Fordem Escort Kitcar však nestartoval, a tak vítězi letošního Octavia Cupu život poněkud zjednodušil. Za daných okolností by posádce Kopecký odehnal. Stačilo na stříbrné medaile i 6 bodů za 6. místo ve skupině. Jan Kopecký však jel od začátku na vítězství a třeba že na dost rozbité a členité trati jeho Škoda Octavia nestačila na elitní desítku absolutní klasifikace, vedl Formule 2 po celou soutěž. Termínové kolize z okruhy těmto mladíkům dovolili jet pouze 5 ze 7 soutěží, ale výsledkem jsou 3 vítězství a 2 druhá místa. No, přes zimu budou mít týmu Penske Oil Racing asi hodně práce se sháněním peněz, protože posádce Kopecký odehnal zjevně patří do rukou daleko ostřejší auto, než je úzká Octavia. Vítězové dvoukolek však nemohli ani na chvilku spát na vavřínech. Svůj závěrečný odstup 3/4 minuty od Šína a Kulštejna, kteří jezdí se stejným autem, získávali jen kousek po kousku a v podstatě nikdy neměli rezervu potřebnou pro případ defektu nebo vážnější jezdecké chyby. Obě nejrychlejší Octavie obsadili celkově 11. a 12. místo a jen potvrdili, že tato kategorie je slabým místem českých rally, protože v zahraničí obvykle závodí řada rychlých kitů, které mívají co říci i do elitní pětice absolutního pořadí. Tabulka, zatím samozřejmě neoficiální, má tedy pro rok 2001 tuto podobu. 5. sedláček a jeho Nissan Almera už patří do třídy N do 2 litrů. Přestože boduje jen 10 nejlepších, bude v celkovém hodnocení uvedeno celkem 30 posádek. I skupina N už měla svého staronového mistra a tím byl Jiří Tošovský. Tentokrát s ním jel i sprinterli jeho obvyklý mitfára z velkých soutěží Jan Krečman, a začali dost nenápadně z 8. a později dokonce 10. místa. Zkušenost se však prosadila a po předposlední zkoušce už byl Tošovský první ve své skupině a 5. absolutně. Tyto pozice si pak ještě pojistil v závěrečné show v Sosnové. Stejně jako vítěz jel i druhý enkař v pořadí Ondřej Wolf s vozem Mitsubishi Lancer a na pravé sedačce měl tradičně Miroslava Fantu. Wolf 3/4 rally svoji skupinu vedl, ale i druhé místo je pro něj dobrým výsledkem. A po 4. pozici v Kopné tak potvrdil výborný finish sezony. Jenže 25 bodů z posledních 2 soutěží už nestačilo navíc než velký skok ze středu tabulky na 6. místo.
A stejně jako Wolf získal i Milan Liška pro spolupráci ostříleného midfaru Jaroslava Jugase a v okolí České Lípy měl důvod spěchat. Ve hře byly stříbrné medaile ze sprinterského šampionátu. Po první rychlostní zkoušce byl Liška druhý ve skupině a to by stačilo. Jenže když se přes něj přesypal Tošovský, šance se podstatně snížily. To už totiž Poulíkovi a Novákovi stačilo páté místo, aby v konečné tabulce měli stejný počet bodů a vítězství v okřížkách k dobru. Poulík si velice pomohl druhým místem v Kopné a tak tentokrát mohl taktizovat a dávat vlastně jen pozor na Trněného. Tak by to mohlo vypadat teoreticky. Jenže Poulík je bojovník a místo taktizování se popral s Landou a jeho eskortem třídy A8 o devátou příčku v absolutní klasifikaci. Rozdíl 2,8 vteřiny ve prospěch Poulíka je tady dost výmluvný. Ale pojďme ještě dokončit příběh skupiny N. Po dlouhé odmlce se prosadili Vlček a Ježek. Možná i proto, že uznali marnost své snahy konkurovat s vozem Ford Escort a přezbrojili na Mitsubishi Lancer. Po dvou třetích místech v Blovicích a Pačejově a šesté pozici v Brně si tentokrát dojeli pro 10 bodíků za čtvrté místo a v celkovém součtu se udrželi v první pětce. To ostatně potvrdí i tabulka, ve které je zcela zbytečné uvádět značku automobilů všech zúčastněných. I u nás vládnou vozy Mitsubishi Lancer. Bodovalo celkem 25 posádek. Takže už víme, že polovinu míst v top 10 Sprint Rally Sosnová obsadili posádky z auty skupiny N. Také jsem nakousl desátou pozici Dana Landy a jeho spolujezdce Martina Bartáka, kteří jeli se eskortem. V průběhu soutěže se Landa dostal dokonce až na páté místo, ale pro konečný výsledek je nejdůležitější neudělat žádnou vážnější jezdeckou chybu. A to je pro dravého extrakra zatím dost tvrdý oříšek. Mužem dne byl v Sosnové Pavel Valoušek. Že už je náš špičkové závodění trochu odrostlý? Ale ne. Po Trojanovi, Trajboldovi, Pechovi, Křečkovi, Bergerovi a tak dále je tu další jablko, které nepadlo daleko od stromu. Syn někdejšího populárního divocha ze slušovického agrotýmu letos začal závodit s Pelicí Kipkár a dvakrát vyhrál svou třídu. Na Barum Rally si vyzkoušel enkovou čtyřkolku a protože mu to docela šlo, dostal šanci otestovat svou výkonnost s vozem Toyota Corolla VRC. Valoušek junior je vyznavačem adrenalinových sportů, především sjezdu na horských kolech. A tak ho táta asi chtěl získat pro něco méně riskantního. A posádka Valoušek Novák při své premiéře s VRCčkem prokázala, že rozhodně nepatří k těm, kteří testují své možnosti prostřednictvím bouráků. Začali hodně z lehínka, ale postupně přicházeli možnostem své Toyoty na chuť a v podstatě drželi krok se špičkou. Po poločasu soutěže se dostali na čtvrté místo, kam také papírově vzato patřili a čtvrtí dojeli až do cíle. Chovanec a Holaň měli v barvách Matadoru závodit spíše na bratislavské Mikoně, ale vývoj šampionátu jim nabídl šanci na mistrovský titul. Před posledním zvoněním ztráceli na hrdinku jen 6 bodů a když se ukázalo, že nové hrdinkovo Subaru umí i odpadnout z technických důvodů, bylo by hřích takovou příležitost nevyužít. Škoda Octavia VRC však nestačila na víc než třetí místo v Sosnové a kdyby si Chovanec ruce ukroutil, tak víc než to, co dokázal, udělat prostě nemohl. Ve startovní listině se totiž objevili i Trajbold a Zelinka s kvalitním vozem Ford Focus VRC. Tady šlo o to najezdit s novým nářadím další závodní kilometry v rámci přípravy na horáckou rally a především na příští sezonu. Trajbold jel dobře. Na Chovance získal skoro půl minuty a vyhrál 3 rychlostní zkoušky. Je na nejlepší cestě zařadit se mezi tu kvalitní českou VRCčkovou špičku, tedy za krestu, a mezi hrdinku, Pecha, Trinera a Siberu. Dvojici hrdinka Gross stačilo jakékoliv umístění těsně za nebo před Chovancem. Jenže hrdinka letos ve Sprint Rally bere výhradně všechno nebo nic. V Blovicích se chytil do bahenní pasti příkopu a v Kopné jej zastavila porucha převodovky. Vše ostatní vyhrál. Platí to i pro závěrečnou soutěž sezony.
tady zvítězil na trati pěti rychlostních zkoušek a na svého největšího soupeře v boji o titul, tedy Chovance, získal více než minutu náskoku. No já si myslím, že Standa to udělal velice takticky, že vlastně věděl, že máme lepší auto, tak prostě jel na jistotu a čekal, jestli odpadneme na technickou závadu, takže naštěstí žádná technická závoda nebyla, auto fungovalo bez problémů, takže prakticky nějak jsme moc netaktizovali, že bychom prostě jeli na jistotu, prostě snažil jsem se to auto co nejdříve osahat a dostat to na nějakou hranu, vlastně jsem si zkoušel poprvé, řekněme, na těch nejtvrdších pneumatikách, zkoušel jsem poprvé na maximální výkon motoru. Takže samozřejmě jsme rádi, že jsme vyhráli a že hlavně auto nemělo pro žádnou poruku. V poslední době to vypadá, že vaše auto funguje dobře. Jede už opravdu na 100% tak, jak byste si představoval? No auto poprvé dneska jelo na 100% a prakticky teď jde o to, teď je to na mě, za jak dlouho si na to zvyknu, protože samozřejmě je tam obrovský potenciál, ale po nějakých 70 km RZ nemůžu prostě to auto ještě ovládat tak, jak bych chtěl, to znamená, mám tam obrovské rezervy. Sosnové, nakonec české sprinterské špičky chyběly Pech, bratři Vojtěchové a Triner. Václava Pecha to stálo páté místo v tabulce, které musel přepustit Tošovskému. Vojtěchové měli už před soutěží své jisté a nezměnilo se ani pořadí na prvních dvou místech. Loni historicky první sprinterský titul získal Emil Triner s obstarožní čtyřkolkou Nissan Pulsar. Letošní druhá česká soutěžácká liga je evropským unikátem. Na sprinterský titul byl zapotřebí automobil specifikace VRC. K tomu už asi není co dodat.